Takže vítáme vás tady na naší přednášce. Já jsem Arnold a budu mít tady na starost jednu část naší přednášky. Já jsem Teodorin a budu mít na starost logicky druhou část. Já bych se chtěl předem omluvit, že když jsem oblečený jako L, tak nebudu držet roleplay, protože potom by ta přednáška trvala asi 4 hodiny. A možná bychom nakonec zjistili, že Snake je Kira, ale... ale bych to radši nerozmazával. Tak, my jsme se rozhodli na tu přednášku, protože oba dva seč každý z jiného koutu České republiky. Jsme velký fanoušci Metal Gear Solid. A obou nám připadá, že ta hra v našich končinách je dost nedoceněná. A vzhledem k tomu, že co se blíží, což kteří fanoušci, je tady někdo, kdo zná Metal Gear? Neznáte, ale poznáte. Ano, známe Metal Gear. Jo, dobře, a je tady někdo, kdo to vůbec nezná? Tak to poznáte. Ano? My víme. Je tady protagonista této hry. V první řadě. Ne, takže vlastně jsme se rozhodli, že teda tu... Že jsme to chtěli pojmout, trošku jsme to všem představili. To je o tom, už se o to pokoušel na čem? Já jsem zkoušel nějakou přednášku o Phantom Painu a dopadlo to tak, že tam přišli lidi, co to neznají, takže to bylo docela nepříjemné. Z toho důvodu jsme to chtěli pojmout teda co nejvíce jakoby představení té hry, což teda očivně, jestli tady spoustu lidí zná, tak možná budeme trošku opakovat věci, za což se samozřejmě omlouváme, ale pro ty, co to neznají, doufáme, že vám to představíme. Možná ještě otečná informace, je to vážně takový stručný průřez, protože narvat 30 let do 50 minut je dost komplikovaný úkol, takže to uděláme tak nějak jako představení všeho, průřez. Je to píš o to, že opravdu má to, je tam dotaz? Ano, ale budou při té přednášce občasně spoilery. Snažili jsme se naprosto vyhnout, nebudou jediný kde, tak to je hra z roku 1987. Ne, vůbec, ne. Spoilery z posledních vůbec nebudou, ale jestli jste nehráli hru z roku 87, tak pardon, ale tam je taková jako... To už prostě se to dostane. Každý a každý ne, co jsem říkal toho Tomi. Na mým přednášce jsme prostě narazili na to, že lidi to neznali vůbec, takže když jsme začali mluvit o Solidu Snakeovi, tak nás koukali, jako když jim přednáším nebo nevím, fyzice, chemii, opravdu vysokoškolský úrovně, takže bylo takový hloupý. Takže jenom bychom rádi upozornili, že víme, že her je víc, než my tady budeme o nich mluvit, my jsme se soustředili na takovou základní jedenáctku. Fanoušci vědí, nefanoušci, ty další vás ani nebudou asi muset tolik zajímat. Ještě než začneme tu přednášku, tak ještě takový drobný upozornění. Vzhledem k tomu, že jsme opravdu počítali s tím, že tady nebudou převážně fanoušci, tak jsme přemýšleli, jak tu přednášku pojmout. Přemýšleli jsme, jestli to máme udělat spíše chronologicky, jak hry vycházely, ale protože tam jsou dva protagonisti, tak by v tom byl takový trochu guláš pro lidi, kteří vůbec nevědí, o co jde. Nebo jestli máme to udělat chronologicky tak, jak je to vlastně v linii v rámci té hry dějově. Čemž byl zase trochu guláš, protože bychom mluvili o něčem, o čem třeba zase nikdo jiný tady neví. Takže to uděláme tak, že já představím ty nejstarší hry, uvedu vás do problematiky, o čem vlastně Metal Gear Solid je, co to je Metal Gear, a následně tohoto mi se pak kopí jakoby dějové linky a já to potom navážu. A na závěr ještě představíme tedy tu nejnovější hru, která bude vycházet, takovou, to už se vezme tohoto mi tady. Já tomu moc nemám co dodat, protože myslím, že už jsme teď v časovém skluzu, tak hudá na to. Dobře, hudá na to. Začneme tedy skutečně v roce 87, a to první hrou, která vyšla v této sérii. Já bych odešel ještě. Je to tedy Metal Gear. Tato hra vlastně přišla s určitou revolucí, poněvadž vycházela v době, kdy
herním trhu vévodoval obtloustlý instalatér, který skákal po želvách a sbíral penízky tím, že kameny rozbíjel hlavou. A do tohoto světa vlastně přišel Hideo Kojima, mladý, talentovaný, nadějný Japonec, který se rozhodl, mimochodem vášnivý čtenář akčnějších thrillerů a thrillerů typu Tom Clancy, čili takové ty techno thrillery, a také hlavně aspirující filmař, který filmovou školu nedokončil, nechtěl to pokračovat a dostal se do herního průmyslu. To je důležité z toho důvodu, že vlastně filmy, filmový střih, to všechno velmi provází Metal Gear sérii, jak uvidíte v pozdějších dílech. Ale abych zrychlil. Dostal se k tomu, že v Konami mu dali možnost pokračovat v jednom projektu, který tam měl rozjetý, a Kojima se to chopil. Nechal se inspirovat hrou Great Escape, což, jestli znáte někdo Great Escape? Kdo nezná, je to film o útěku ze zajateckého tábora. Německého zajateckého tábora z druhé světové války. A vlastně Kojima si řekl, když tolik her je akčních, střílečkách a podobně, proč to nesmí vzít jinak? A tak jeho záměr byl ten, že vlastně že nebude o to likvidovat protivníka, ale vyhýbat si. A tím pádem založil vlastně to, čemu se dneska říká stealth hry. Čili hry, kde jde o to vyhýbat se protivníkovi, snažit se blížit, odlákávat jeho pozornost. Pokud zkusíte, jak tady píšu, run and gun, čili rampa, kde se rozeběhnete proti protivníkovi, kdo hrál Call of Duty B, tak jako to... Realismus nula, jo, jako... Jako zalehnout a vydechávat kluky, to... Ne. Takže vlastně Kojima se rozhodl, že udělá toto. Samozřejmě, ta hra byla značně limitovaná, ukážu tadyhle dál na dalším slajdu, tady vlastně vidíte, jak ta hra vypadala. Pokud se podíváte nahoru, tak vidíte levý horní roh, jak skutečně vypadala obrazovka v té době. Napravo vidíte, jak byl příběh vyprávěn, který byl vyprávěný skrz rádiovou komunikaci. Ten obrázek, to je pixelatá šedá, hnědá věc, to je Solid Snake. A Solid Snake vlastně, tady začínal jeho příběh, byl to agent, speciální jednotka, člen speciální jednotky Foxhound, který byl vycvičený svým mentorem Big Bossem, o kterém bude vyprávět Toyotomi. Byl to expert na infiltrace, zbraně, různé formy boje. A jak jsem říkal, Kojima miloval filmy, takže se značně inspiroval hollywoodskými akčními hrdiny. Ať už to byl Jean-Claude Van Damme, Sylvester Stallone, podobně. Tady si můžete kouknout. Vlastně, že kdo si stěžuje, že DeviantArt, že tam není nic originálního, už se vykrádalo v roce 87. Dost brzy tady šel a tohle je box art hry, vidíte? A toto je z Terminátora jedničky. Dostal to za, skopčil. A tady ještě vidíte, že vlastně Metal Gear Solid, celý gameplay, Metal Gear, byl o tom, že jste měli sadu map, mapiček, a váš cíl byl prakticky logický puzzle. Na jedné mapě máte tři protivníky, dejme tomu na této. Tři protivníky a ty musíte nějak obejít, abyste se dostali na další, kde jsou další protivníci. A takhle vlastně procházíte celý příběh, který je složen z obrazovek a na kterých jsou nepřátelé. Nepřátelé Metal Gearu byli, jo, Metal Gearu byli na svou dobu fakt chytří. Reagovali na zvuk, reagovali na jiné podněty, střelbu. Když se vyvolal poplach, tak se na vás seběhli ze všech obrazovek. A znovu, oproti tomu run and gun, pokud byl vyvolán poplach, váš cíl nebylo vystřelit protivníky, protože těch bylo nekonečné. Váš cíl byl utéct, schovat se. Ano, mohli jste použít, protože během příběhu jste našli nějaké zbraně a mohli jste likvidovat protivníky, ale vždycky jste byli přečísleni. Prostě opravdu znovu, pardon, nechci se opírat do Call of Duty, ale nebylo to tak, že byste šli a prostě vystříleli celou úroveň sami. To prostě nebylo. To nebylo v žádném Metal Gearu nikdy a nebude. Doufejme. Rising. Ano, Rising, ale...
ano, Rising, to, jak říkám, my se držíme teď fakt hlavní linie, jako už teď, pardon, máme 11 her, který musíme probrat během 50 minut, teď už ještě méně, kolika, no, tak, ježišmě. Jo, zůstanete přes technickou pauzu, no. Každopádně, Metal Gear, jak jsem říkal, důraz na infiltraci, nikoliv Running Gun, vyprávění formou rádiové komunikace, systém poplachů, samozřejmě na svou dobu kvalitní ozvučení, fakt dobrý. Na to, že to byly MSX a Nintendo Entertainment System, což, jak vidíte, graficky nic moc. Příběhu, jak jsem říkal, Solid Snake vyslán, aby infiltroval opevněné území Outer Haven. Opět, je to spíš, abyste viděli, o čem tak bude potom tohoto vyprávět. A má za úkol zničit nový tank jménem Metal Gear. Metal Gear, vlastně ten název provází celou sérii, ať už je to Metal Gear, Metal Gear Solid, Metal Gear Rising. Ano. Je to Metal Gear, ne Metal Gear. Metal Gear. A má se... Pardon. Ještě další dotaz. Ano. Ještě jednou? Jo, pardon, ano, protože to bylo pro vlastně evropský trh, jestli přepamatuju, že? No, jako opravdu nechceme tolik zabíhat jakoby do detailu, protože prostě na to fakt není čas, ale když jsme začali tu přednášku, my jsme tady schopni povídat o této hře celých 50 minut, ale to prostě nejde, takže se omlouváme opravdu velkým fanouškům za to, že některé věci hodně zjednodušíme, nejde to. Nemůžeme tady opravdu, nemůžeme, prostě nejde. Ne, jako v pohodě, jo. Jem jasně, kam tím míříš, vím. Takže omlouvám se opravdu, že některé věci tam jsou zjednodušený, nemůžeme. Toliko k Metal Gear Solidu, abyste věděli, že Metal Gear je tedy tank schopný vystřelit nukleární střelu odkudkoliv na světě. Toto říkáme jak ještě z jednoho důvodu, a to proto, že spoustu věcí Kojima neustále opakuje. Spoustu příběhových prvků bude se vám zdát, že se často opakujeme. Opravdu Metal Gear provází prakticky fakt každý díl, je tam nějaká forma Metal Gearu. Stejně jako v každém, po každé jiná, po každé upgradovaná, po každé se s ním musíte vypořádat nějakým způsobem. Čili vlastně pokud už hrajete pátou hru, tak vás nepřekvapí tolik, co vás čeká, ale jak se to zpracuje. Zrychlíme ještě, takže to Metal Gear. Tak. V roce 1990 na MSX2, oficiálně tedy pouze ve Japonsku, vyšel Metal Gear 2 Solid Snake. Bylo to pokračování. Vylepšovalo to prakticky všechno, vylepšovalo to grafiku, AI, nepřátel, zajímavější puzzle, ještě lepší zvuk. Tentokrát tedy Solid Snake má zachránit uneseného československého vědce Kio Marva ze Zanzibarlandu. Zajímavé je to, že skutečně tam byli i, jestli se vrátíme, tam nahoře, v pravém horním rohu vidíte postavu jménem Natasha, kdy opravdu mluvila česky. Jako potom psaný česky s dost takovou... A jo, česky. Je dobrý, když si dejte nějaký let's playery, jak hrajou tu hru a pokouší se mluvit česky. Je to vtipný, jo. Je to velice vtipný. Sean Connery. Nepředmíhejte. Vylepšila se teda AI, gameplay, AI se vylepšila do té míry, že zatímco v prvním Metal Gearu vás nepřátelé viděli prakticky jenom blince, tak teď skutečně už měli 45 stupňů pohled. A pronásledovali vás klidně i přes několik obrazovek, což zase z dnešního pohledu se to může zdát jako banalita. Ale v té době to bylo prostě opravdu něco neskutečného, úžasného. Jinak upozorňuji, jestli chcete si tyhle hry zahrát, je možný si je zahrát v HD verzi na PlayStation 3, nebo ještě v klasickém PlayStation 2, tuším, že je já mám PlayStation, takže, ale jasně, i Xbox 360, a jo, takže upozorňuji, ty hry nezestárly moc dobře.
jsou spíš dobrý pro historii. Pokud si teď zahrajete, je to trošku frustrace a musíte překousnout hodně věcí. Žádný autosave, nic. Když jsem to zkoušel právě, abych si to zahrál kvůli té přednášce, tak jsem si to rozehrál a po asi hodině hraní jsem tam někde umřel a jel jsem od začátku. Takže jako fakt je to nemilosrdný, ale je to fakt pěkný pohled do minulosti. Tady si můžete podívat, tady vidíte postavy. Jestli vám připadají něčím povědomí, možná, tak si zahrajeme hru. Hádejte, které reálné osobě Kojima ukradl podobu. Dokáže někdo určit některý z nich? Troufne se tady na to? Ani to. Tak, dokáže někdo určit tohoto týpka? Předpokládám, že jo? Albert. Super. Dokáže někdo určit toho prostředního? Super. Dokáže někdo určit tohohle? Schwarzenegger. Co? Jo, aha, ten laser. Jo, mám laser. Ty vlastně. Tak. Dokáže tohle toho někdo určit? Gibson. Gibson, super. Ty další, ještě možná tohle byste mohli? Lundgren, super. A pro ukázání, tady máte, že skutečně opravdu Japonci se s tím nepatlali. Oni opravdu fakt vzali obrázky a prakticky jenom převedli do pixelů. Toliko k tomu, no. Jako originalita nová. Tak. Tady, jo, pak je tady ještě jedna zmínka, než to předám toho Tomimu, a to je Snake's Revenge. Což vyšlo ve stejné době jako Metal Gear Solid 2. Přesně tak. Byla to hra, která vyšla speciálně pro americký trh, bez toho, aniž by Kojima vůbec věděl, že se to vydává. A je to opravdu, už je to dokonce daný i pryč z kanonu, protože to bylo hrozný. Jako, bylo to zjednodušený, skutečně viděl tady někdo Edge of Tomorrow? Četl někdo mangu All You Need Is Kill? Kdo ví, tak ví, co Američani dokážou udělat s předlohou. Takže, jako, oni prakticky vzali tu hru a Solid Snake je teď poručík Solid Snake, expert na bojování, namakaný samozřejmě. Přidali tam side-scrollovací pasáže ve stylu Contry, pokud to někdo zná, čili jste akorát stříleli o 106. Jak vidíte, prostě grafika značně zhoršená už oproti tomu minulýmu dílu a samozřejmě naprosto otřesnej překlad. To sice měli vždycky, ale tady to je opravdu, tady to dosahuje úplně jako nových úrovní, kdy zvažujete, jestli to dávali nějakým svým synátorovi, který studoval jako angličtinu na záchodě nebo něco takového, jako opravdu hruza. A toliko asi teda bych já udělal úvod. Protože když to předal Teotomimu, aby vám Teotomy vyprávěl o těch postavách, o kterých jsme se bavili. Toto opravdu bylo jenom, abych vás navnadil a já si pak zase převezmu, až Teotomy skončí. Takže teď zase přijde někdo jiný a budete mít chviličku. Moment, ne, já ještě budu mluvit o tom, netleskej. Tleskání se mi nespavíte. Já bych prosil tu druhou prezentaci, která se jmenuje Big Boss. Jo, bezvadně. Tak teď, jo, tamhle dobře. Jo. Tak, otázka, kdo je vlastně Big Boss? No, je to tamhle ten člověk, co tam sedí, postav se, souvisí, za pozvoj. Tak. To je možná trošku moc skočil, ne, neskočil, to jsem jen blbý, dobře. Takže takhle, nevím, jestli jste právě úplně zmínil, ale na začátku, to je ten spoiler z toho Metal Gearu z roku 87, to jsme prostě řekli, že se tomu asi nevyhneme, byl Big Boss původně mentor Solid Snake, nicméně potom se ukázalo, že on je za vším tím, co se v Outer Heaven děje a v podstatě ho tam poslal, řekněme jako takovou, někdo buší na dveře, ať si buší dál. V podstatě tam Solid Snake poslal takhle, já to řeknu úplně jinak.
Big Boss ukázalo se, že záporák jedničky, ačkoliv v podstatě byl původně mentor Solid Snake. Ale by se mohlo zdát, že byl podrazák, který zadil toho Solid Snake a chtěl prostě ovládnout ten svět. Ale to je takový strašně jednostavný černobílý pohled. Ono ve skutečnosti toužil po, řekněme, nějaké globální velmoci, která by, a to měl být tady Autohem, která by udržela světový mír prostě tím, že by dominovala světu. A on toho Solid Snake poslal na tu misi kvůli tomu, že se domníval, že on tu misi nedokáže dotáhnout v rámci toho první Dune Metal Gear. Říkal se, OK, možná tady úplně totálně zelenáče, oni měli pocit si zajmou, nebo on se někde ztratí, to je to v pohodě. Takže použil pro něj, došlo prostě k tomu, že Solid Snake si ukázal jako schopný agent a byl prostě schopen dostat se úplně do centra Outer Heaven a bylo to docela znát už v tom příběhu, že najednou ten Big Boss začal trošku zmatkovat a posílal ho někam úplně, kde nic nebylo, nebo nějaký pasti, slepý uličky. Dokonce v jeden moment mu říkal, dobrý, tady to misi ukončí, vrať si domů, už prostě tady není nic potřeba, blablabla. Jsme Solid Snake ten rozkaz neuposlechl a nakonec pak zjistil, že Big Boss stojí za tím vším. Jenom ještě jaká vsuvka, ta hra měla spoustu mind blow, no to jsem nechtěl říct, do té míry, že Big Boss přímo hráči říkal, my si u konce vypněte konzoli. Představte si rok 87, kdy hrajete hru, nevíte prakticky o internetu nic a najednou vám vaše hra říká, vy vypněte konzoli, právě jste ukončili misi. To byste se dívali, kolik lidí skutečně vyplo konzoli a odešlo, že dohrála hru, jo? Aniž by vlastně dokončili ten hlavní souboj. Tak je to taková vsuvka. A vůbec za zmínku stojí říct, že ta hra z roku 87 už tak nějak počítala s psychologickým vývojem postav, což v té době nebylo absolutně zvykem, no, tak to se budem říkat, to není zvykem ani v dnešní době, když se člověk kouká na ty mainstreamové série, bohužel. Myslím, že nedovíš díly Assassin's Creed s tomhle tom dost teda selhávají. Kdo z vás hrál Unity, tak ví, o čem mluvím. Foj. Nezlete se na mě, ale foj. Když jsem mimochodem nahodil tohoto téma, tak ono později zejména v té sérii vychází na jeho, že Big Boss je prostě ten, co chtěl tu dominantní velmoc, co chtěl vládnout. Zatímco Solid Snake, mimochodem taky, to ještě řeknu potom, zatímco Solid Snake prostě chtěl tu dominantní sílu zničit, aby se tak nějak lidé se mohli dostat k tomu míru sami. A právě bych chtěl říct, že sám to trošku zní jako souboj Templářů a Assassinů v Assassin's Creed. Tak vás upozorňuji, že ta myšlenka byla v Metal Gearu tak 20 let předtím, než vyšla první hra Assassin's Creed, takže nevím, jestli to by se tu někdo hrál, je to docela možný. Ona ještě taky docela dobrý dodat, já jsem tady dneska za řád, takže reprezentuju toho Big Bossa, který chcete totální řád, tím, co tady Arenat. Já reprezentuju chaos, samozřejmě to je lepší, že jo? Takže to je jasný. Chaos sem, chaos tam, ale my jsme Big Boss. Dobře, no bych chtěl ještě tady zmínka jako charakteristika toho Big Bossa v tom původním Metal Gearu. On to byl prostě takový ten veterán a bývalý elitní voják, který prostě stojí tam někde v té základně a radí tomu Snakeovi, Solid Snakeovi, jak má jít dál. Později se teda ukázalo, že to bylo úplně jinak, jak jsem říkal, jakož ano, původní metoda v něho hrdiny. Ano, jak říkal, nebyl pojat jako záporák, to je nutný říct, ale prostě byl taktik, který měl v podstatě dobrý úmysly, ale chtěli prostě prosadit způsobem, který úplně nesouhlasil. Tady ještě znovu fotka, kterou jste už viděli. A jsem chtěl ještě říct, že se znovu střetával ve dvojce s Solid Snakem, dokonce na konci jedničky, když člověk počkal při závěrečné titulky, tak si Big Boss znovu ozval a řekl něco ve smyslu, ještě se uvidíme. Snakeu, něco jako I'll be back. V tom střetnutí nemá něco vůbec dobro, zlo, prostě se střetli dva muži, ty dva čestní gentlemani, kteří měli ten odlišný pohled na svět. Jo, a tím bych se pomalu dostal k Metal Gear Solid 3, ale protože mezi Metal Gear Solid 3 a Metal Gear 2 je hodně moře času, tak zase předávám slovo Arnotovi. Že jo. No to je strašně skvělé.
S tím souhlasím, že to je. Moc se nesvědět. Dobře, tak jsi na plánu, že poprosil tohle. Já už. Já nejspíš projedu. Abychom to vysvětlili, skutečně příběh je složitý, takže my to spíš projdeme, že teď Toyo to mi bude povídat o tom Big Bossovi. Začala ti přednáška. Já protestuju, to zmrzlo. Ty jsme to rychle zapli, vidíme? Ale to nakazil to někdo Fox Dive. Ah, to by mi. Jo, dobře. Ne, takže Fox Dive si nekonám. Fajn. Takže teď vám teda jsme skočili opadem dopředu z hlediska chronologického vycházení té herní série, nicméně z hlediska příběhu jsme skočili na úplný začátek. Na to byl teďka trošičku zmatek, ale já všem si tím. Tohle je Big Boss ze svých velmi mladých letech, v roce 64. Vám, že to říkám, vzpomněte dobře. Je poslán právě na svou úplně první totální vážnou misi na nepřátelském území. A je to elitní agent jednotky Fox. A co je důležité, je to expert na přičití na solo misi. Což znamená, solo mise jste vyslání na přátelské území a spolehejte sami na sebe, možná budete mít nějakou podporu přes vysílačku, ale to tak končí. Tak, ano, to je právě Big Boss ještě předtím, než tento titul získal. A já možná radši nebudu spoilerovat, protože myslím, že tato hra určitě stojí za zahrání, tak vám nebudu vyzazovat, proč si Big Boss, nebo proč ten titul Big Boss získal. Tak, tady mi říct, že tactical espionage redefined, protože to čte dobře, protože na rozdíl od Metal Gear Solid 1 a 2, ta hra byla hlavně o survivalu. V jedničce a ve dvojce, kdy byl hlavní protagonista Solid Snake, šlo prostě o infiltraci základny, podobně jako těch starších Metal Gear. Tady šlo o přežití de facto v divočině. Jednalo se to o tactical espionage titul. Mě přeskakuje angličtina, čeština, to je strašně se mnou. Nešlo tady ještě moc o technické výdobytky, ačkoliv nějakou tu technologii sebou samozřejmě Big Boss měl. Můžeme ještě říkat Big Boss, protože ten titul neměl a potom by tady bylo několik lidí, kteří říká Snake, to vám ještě přivysvětlím. Ale tady, jak jsem říkal, hraje tady ten Prime Survivor. Prostě hráč střelil do naprosto nepřátelského prostředí a má jen podporu přes vysílačku. Jinak musí říct sám, když si sám zná týdlo, když se zraní, jak se musí sám ošetřit. Je to celý o přežívání. To byla hodně zajímavá novinka, ve hře bylo nutné používat kamufláž a spionu s okolím. Hráč měl k dispozici sérii různých typů kamufláží a musel si vybrat vhodnou, aby ho nepřátelé neviděli. To byl docela krásný moment, kdy člověk musel skutečně plánovat tu akci. Tak jo, tady je prostě dlouhý nic, tamhle je dráva, tak tam si vezmu tady spodnou trávě, tamhle jsou nějaký mech, tam jsou stromy, tam se vezmu jistí. A člověk někdy mnohdy strávil spoustu času tím, že stál na místě a osnoval, jak se problíží. Bylo možnost skrýt se ve vegetaci, to v té době taky vůbec nebylo zvykem ani moc v dnešních hrách už, nebo řekněme, že když se znovu pouštěl Assassin's Creed, aby si nemysleli, že Arnold je vysazený proti Call of Duty a proti Assassin's Creed, tak to není. Já se tam říct, že třeba právě Assassin's Creed na to přišli hodně pozdě, že by se dal třeba schovat se ve vegetaci a to bylo třeba 2004 dávno před Assassin's Creedem. To bylo trefný. Což bylo taky super, mimochodem taky dávno, protože Assassin's Creed bylo možný vlézt na strom a překvapit například právě ze stromu. Nebo se prostě přilepit na zem, to jsem tak napsal kvůli tomu, že člověk strávil na zemi většinou času, kde se snažil to platit tím trénem a jenom se pohledu stráží. Ale to je docela zajímavá věc, nikdy byl hráč musím spolehat na své reálné smysly, přímo vaše vlastní smysly. Protože ta hra vyšla de facto z pohledu z vrchu a člověk se mohl trochu posouvat směrem sem a tam kameru, ale ona se občas sama, díky tomu, že občas byla nějaká překážka, tak se sama přepínala do first person. A bohužel to se často dělo v momentě, kdy jste byli v nějaké husté trávě, takže třeba prostě bylo nic, jste nic neviděli a jediné, co jste mohli dělat, je poslouchat kroky toho strážce, který jde kolem vás. Tak to bylo takový, jo, teď se vzdaluje, tak je ke mně zády, tak můžu vylézt a plazit se dál. Z toho taky vyplývá jeden můj nejtrapnější moment, kdy jsem tam hodinu stavil v jednom křoví, protože jsem se bál vylézt. Protože já jsem totiž po dvojce jsem si to velkohubě pustil na hard, tak na tu nejtěžší obtížnost říkám, jo, jsem dobrý, to dá. Dostal jsem tak nehorázně na držku, ale tak nehorázně. To bylo utrpení. Ale jako ne utrpení kvůli tomu, že ta hra je špatná, ale kvůli tomu, že já jsem magor. Vesta si čeho děláš? Říkám, díky bohu za HDčko.
Díky bohu za hrečko, to je dobrý dodatek. Později vyšel HD právě remix Metal Gear Solid 3, kde už to bylo z toho klasického Dead Press, kde se to hralo podstatně líp. Ale člověk na hrát dostal taky předržku, takže pro mě žádná změna. Ještě jeden dodatek? Ano. Vy jste se na ten Dead Press mohli vidět jako skoro jako Rambo? Ještě jednou. Vy jste to, co jste mohli skoro vidět jako Rambo? Ano, ovšem tady kolega říká, že člověk občas mohl zkusit Rambo Steel, to je sice pravda. Nicméně, já třeba já nevím, jak moc jste schopní při střelbě na konzolích, ale jsem tak příšerný střelec, že jsem si to nikdy nedovolil. Naštěstí tam byla právě uspávací pistole, která fungovala tak, to se do toho ještě zmíním v arzenálu, ale že jedna, už tady kolega smrčel, jedna z částí bavení byla uspávací pistole, Pinecrisis Gun, jak to tuším anglicky, a ta fungovala tak, že instantně uspala nepřítel, když jsem ho trefil, když ho hráč trefil do hlavy. A já s tou svou naprosto příšernou muškou, tak jsem takhle mířil a sakra, stůj ty hajzle, nahýbeš se. No, teď jsem takhle dobrý, jako sakra. Ano, taky člověk mohl trefit někoho do rozkroku, ale to bylo, proč to děláte? No a jako dobře, když jsme u těch joků, tak v té hře taky součástí obavení byla pilulka na předstírání smrti, tak já nevím, to někdo někoho naší do rozkroku, tak to by bylo opak vyjak, ale ne dobře. Co je nutný říct, tak v té hře, a to bylo taky mimochodem na tu dobu absolutně zvyklý, bylo nutné shánět cídlo a ošetřovat se v případě zranění. A shánět cídlo, to znamenalo za A třeba si teď hubit na nějaký plody, a nebo zabít nějaký zvíře. Kupříklad hada. A občas byly vtipní momenty, kdy se toho hada mohli právě chytit na živý hod za pomocí uspávačky a pak to takhle hodit nějakému strážnému. A tak a potom následoval poměrně vtipný moment a ten stráž stál, ale přistál jedovatý had a on, oh, soč! Často někam slečel, byl takový krásný moment, že to třeba poslali na Climorku nebo ze strázu druhu někam slečel. Jsou už někrát věci. Nedělal to, že ten had občas chtěl kousnout, tak tam potom zaklepal bačkrama. Jinak byla tam jedna taková docela hezká věc, že když jste si nebyli jistí, jestli to jídlo je jedovatý, nebo jestli se dá vůbec jíst, tak jste si právě mohli přes komunikační systém, jste mohli podat podporu dívku, která se jmenuje paramedic v té hře, má to jako code name. A to není jako, nebylo to jako jste se volali a čau, hele, dá se tady ten hat jíst? Jo, dá se, že jde ho. Jo, díky. Ne, tam to fungovalo tak, a to bylo krásný, že vám tam paramedic udělala strašně dlouhou přednášku o tom, co je to za druh, kde žije, čím se živí. A nakonec ten Snake se tím musel doprošovat, aby už konečně říkal, jestli se to dá vůbec jíst. Taky jste občas, když jste si říkali, že to asi jedovatý nebude, tak jste mohli risknout. A jako vloženě si to dát jen tak na zkoušku a potom jste podle jako těch reakcí Snakea poznali vůbec, jak to chutná. Občas člověk slyšel jako a samozřejmě, když se sněli něco hnusného, třeba Krysu, tak to bylo Ježiš, disgusting. Mimochodem, když říkám, jak jsem mluvil o tom jít, kdy jste tam zkoušel ten laser? Ne, tím ne. Jo, tak tady byla stamina a to, co si museli doplňovat, tím, že jste ještě papínka. Když jste měli tu staminu právě jako skvělou, tak jste mohli za A jako díl někde vyset, nebo s vámi někde stačili zranění a podobně. A jak jsem mluvil o tom léčení zranění, to byla taky poměrně nutnost, když to vás našili, tak se si museli léčit. A ne, to nebylo tak jako, jo, tady máš ten čudlík a o to vylečeno. To muselo být postupně, když to vás třeba našili, tak jste prostě museli nožem, bavit se kulky, vydezinfikovat, zavázat. To bylo něco fascinujícího. I na dnešní dobu, jako ve které hře to dneska je. Jako pokud bys měl zbudnout třeba na Far Cry, tak tam máte jeden čudlík a vaše postava udělá a ten, že to udělá, když ho třeba pokouší nějaký vlk, že jo, přijde vlk, kousne ho, aby si vylečil, jak si ho někdo vypáčí kulku, no, pakožik. Tady se tady často to bylo komplikovaný a co je nejhorší, tak byste měli poměrně omezený zásoby těch léčiv, co jste mohli používat. Takže když jste si to vyklízali tím, že jste to použili špatně, jak jste potom mohli zaklepat bačkorama. Byla tam taková docela zajímavá situace, že když jste museli plavat přes jezero, tak se na vás nachytali pijavice a pak jste museli říct doutník a dostat je za sebe. Jo, tady Snake se zpamatoval vás o třesu. Ne, nedostal rekt. Big Boss nikdy nedostane rekt. Pokud nepřijde stolicný. Dobře. Už. Jo.
To je taky, když teďka jsem tež tak tam mám tady ještě pár skrýčů tu bavě z prostředí. Tohle je jedna z klasických pozic, když to tady většinou se člověk právě prostě vleže v té trávě, aby vidíl nepřítele. Ano, když to šplhat na stromy a překvapit nepřítele tím, že jste na něj vypálili z vrchu. Bylo docela hezký. A pro mě na těch stromech taky byly to často nejchutnější jídlo. Teď mě myslím, že na stromový žáby ty taky šly jít. Taky šly jíst, když někteří z nich byli jedovatý, tak člověk to potom mohl navodit nějakého nepřítele a ten potom tam od žáby. Ano, tohle je nejklasičnější pozice ve trojce. Prostě plazice. Jiné možnosti tam, no, byly tam jiné možnosti, že to proběhnout, ale prostě já jakožto Srávek na hard obtížnost jsem prostě furt na zemi jako ten had. Jo, to je jasně, dobře. Konec konců, když říkal Naked Snake, taky samozřejmě člověk mohl, no. Neříkal si Naked Snake, protože by šel tady slíknout, to ne, i když, no, proč ne. Jo, tohle je taky taková docela zajímavá věc, člověk si mohl navlíknout takovouhle kamufláž a přilepit se na stínu a předstět, že je zeď. A to já jsem vám nežděl, protože na to hrozně nešikovnej. Ty vypadá, že máš nějaký dodatek. Nebe se mi ten zdá. Pardon, dobře. Jsem jen paranoidní. Jo, a tohle je taky strašně krásná věc. Tam fungoval CQC. Doufám, že to řeknu anglicky správně. Yeah, Close Quarter Combat, v podstatě boj na blízko, který byl propracovaný jako už v té době do té míry, člověk mohl někoho popadnout zezadu, vymlátit nějaké informace, obnáčit ho, fíknout ho, nebo ho použít jako lidský štít. A tím nemyslím fíknout ho jako... ale já vím, že existují nějaký fanfikce, který... No ne, to bych radši nerozmazával. Máme na to málo času. Občas člověk musel... Člověk musel právě překonat vodní překážky, kdy byly teda a pivice zabije tady ty hnusný přirozký ještěrky, který šli taky jíst, byl z nich docela dost masa, ale zabít je někdy byl docela problém. Já jsem občas jednou kuknul nožem. No krom, když jsem u toho nože, tak člověk si už potom automaticky zvykl lézt do trávy s nožem v ruce, protože to občas člověk na takový chytný moment, že číhal v trávě, kukl jsem na levo a takhle na něj had kouká, jedovatý a to takový. Takže už povinná výbor, když člověk leze někam do křoví. No, to jsem říkal, že příběh odehrává v 60. letech krátce po kubánské krizi a kubánská krize s tím docela souvisí, nechci moc spoilerovat, jak moc. Snake je vyslán na sovětské území, aby odtud transportoval důležitého vědce, který právě má, řekněme, který se podílel na vývoji Final Weapon, což bylo, řekněme, předchůdce Metal Gearu, nebo předchůdce těch Metal Gearu pozdějších. Bohužel, jak se čeká, tak se všechno dost zkomplikovalo a nakonec se hrozila nukleární válka a samozřejmě pak musel přijít s Naked Snake, aby všechno zachránil Naked Snake jaká Big Boss. Teďka vaše otázka, jestli ta stojí za zahrání. Rozhodně, pokud vlastníte PlayStation 2 nebo PlayStation 3, abyste si hráli HD Remix, rozhodně je to vnikající hra. Nebo ještě Xbox. Já nevím, na Xbox nemám, nikde jsem nechal, takže ten mám moc zkoumám, kdo to čas. Slyšel jsem několikrát fakt Xbox, nebudu rasistický, ale máte pravdu, dobře. Rozhodně to stojí za hrání. A jenom ještě informace, co jsem měl říct úplně na začátku. Dobře, vy, co jste to... Kdo tady hrál trojku, prosím vás? Kdo hrál trojku? Dobře, tak vy, co jste to nehráli, můžete si typnout, proč jsem mu říkal Naked Snake? No, ne kvůli tomu, že by tam pobíhal nahej, když by to byla docela zimová taktika, tak tam jde takhle ten ruský vůdok, tak hej! To by byla docela dobrá taktika na obráčení nepřítele. Ne, teď dnes někdo prosím, proč jsem mu říkal Naked Snake? Ne. Přesně tak, protože tam šel za základním vybavením bez podpory, v podstatě to byl voják z osamocený za frontovou linii. Proto jsem mu říkal Naked Snake. Já nevím, že ty nechceš potom přerušit s těma. Dobře. Tak, teďka budou posuvena následovat dvě Metal Gearu na kapesní konzole, to bych pojal fakt stručně kvůli nedostatku času. Jenom můžu se ptát, kdo z vás vlastní nebo vlastnil PlayStation Portable? Jen tak pro... Uchvatné. Tak to je téma pro vás. Jenom můžu se ptát, hrál někdo Portable Ops? Úžasný. Dobře. Také ve stručnosti je to teda, jak jsem říkal, taktika Squash Actions, hra pro PlayStation Portable.
přes několik inovací, včetně urbání zajetců a následné kooperace s nimi. Tam to fungovalo tak, že když jste někoho zajali, tak jste ho potom mohli odtáhnout v podstatě do, na vaše území nějak, já nevím, jestli mu tam vybali mozek potom, nebo jestli mu řekli, pojď se ta strana, kterou nás je špatná, přidej si k nám. A on s tím souhlasil nebo něco takového. Každopádně jste si mohli vytvářet vlastní soukromou žoldáckou armádu a potom jste měli zbytečné průzkumníky, v případě snipery, kteří vám mohli pomáhat na misích, nebo se dokonce místo Snakea mohli na nějakou misi vysat specialistu třeba na hackování nebo něco takového. Přibyl multiplayerový mod, ten byl tam ve trojce, nicméně tady fungoval úplně jiným způsobem, a to tím, že vy jste mohli v Deathmatchi bojovat právě s těmi vojáky, kteří jste získali v misích. Problém byl v tom, když vám jiný hráč zabil, tak oni byli mrtví a už se neobnovili. Tak člověk jako si říkal, že mám to online, já mě nechci přijít, jsem s nima tolik piplal. Ne, každou nás. Tak nevím, já bych to třeba asi nehrál, protože bych se o ně bál, ale já jsem taková mačka hod. Bimbo si tady už nám jako Snake a tím začínají trošku zmatky v tom, kdo je vlastně Snake, protože ono bylo v rámci série Metal Gear 5 lidí, kterým si říkalo Snake. Ale to možná ještě dovysvětlíme na konci. Otázka je, jestli si Portable Ops stojí za to si zahrát. Rozhodně pokud vlastně ten PlayStation Portable, tak je to vynikající stealth hra a pokud to je nadále, tak bych to doporučil určitě. Přicházíme k Peace Walkeru do roku 2010. Tady bych si možná trošku zdržel, protože ta hra je fascinující i na tom asi tam. Pokračování vlastně příběhu Snakea, Bipose, který byl načatý v PlayStation. Ty máš načatej Portable Ops. A to jsou dobře, to já jsem první mystický maniak. Přišlo hodně inovací. Rozhodně nejzajímavější inovace je mateřská základna, že byste si mohli přímo vybudovat vaši mateřskou základnu na moři a podle toho získovat podporu, což wow, mě přišlo tady, to je úplně nádherný. Byl tam recovery systém, když jste mohli někoho, řekněme, že jste mohli zátého vákra nějaké vybavení odnést na. To mám se čas sem, když se tím to tady na chvilku. A přibyly alternativní způsoby boje. Jeden z těch alternativních způsobů boje byl, abych teda se popsal jako blahování, když jste neměli zbraň, tak jste mohli v džungli sebrat banán, přijít nepříteli, tak tomu to přiložit na zátelek a mám bouchačku, pracky nahoru. A oni, ježiš, moc. No to efektivní. Pak to šlo, nekecám, je to tam. Byla to velmi propracovaná hra i na rovin domácích konzolí. Tím myslím, že i kdyby tato hra vyšla na. Tu bych se dostal, nenáhle nic. I kdyby ta hra ve svém základu vyšla na PS3, tak by byla fantastická i takhle. Byl tam vynikající soundtrack, někdo si říká, že ten příběh byl trošku slabší, mně se ten příběh líbil. No víš, všem se nám líbil, ale recenzenti od toho kecali, kašle recenzenty. Rozhodně soundtrack, ten, pokud bys máte třeba někdy čas, nebo bys měl čas hlavu, tak soundtrack najděte třeba píseň Heaven's Divide, ten je naprosto fantastickýho. Tady byl právě čtvrtek, že Peace Walker vyšel v HD verzi pro PS3, nejspíš pro Xbox, ale jako zajímá Xbox. Tak bych doporučil právě si koupit tu HD kolekci, kde je dvojka, trojka a Peace Walker. Říkám to správně? Jo, a pak ještě speciální kolektorská, kde je i Metal Gear Solid 1. Metal Gear Solid 1. Byl tam kooperativní multiplayer, což bylo něco fantastického, protože třeba jeden mohl odlákovat stráže hráč, druhý tam mohl šmejdit, třetí se mohl flákat. Hodně se to udělal třeba při boss fighty, kdy jeden odstřelval granátometu na dálku, další snagroval. Prostě ten kooperativní multiplayer byl úplně skvělý. To je ten recovery systém, o kterém jsem mluvil. Kdybyste mohli přivázat někomu rozkutoční balon a vystojit mu nahoru. Třeba jste mohli zajmout vojáka a potom ho teda přepracovat na vašeho spojence, nebo jste mohli unést nějaké vybavení. Bylo to vlastně opravdu dobré, protože člověk potřeboval sbírat věci a neměl zrovna moc místo v inventáři. Rozhodně nemá věc. Tady samozřejmě Snake v džungli. Je to zase zpátky v džungli. Snake se vrací na. Není to ta samá džungle, samozřejmě, je to tuším Costa Rica, jestli nepamětně klame, ale to znamená dost dřív do trojky. A teď se mohl prostě Snake skutečnou puškou. A to je ta domácí tak, na které jsem mluvil, vy jste v podstatě začínali tak na jednom, maximálně na dvou těch, co je to za tvár, nějaký hexagon. Tak se začíná na řádku těch hexagonů, pak jste mohli přidávat tady základnu, kasárnu, letiště, heliporty, jste všechno, mohli jste prostě postavit obrovskou žubáckou základnu.
To je mimochodem ještě věc, která se bude teďka vracet ve Phantom Painu, ale o tom až podlic. Tak, Peace Walker, stojí za to si zahrát? To je podle mě blbá otázka, jasně, že stojí. To je fakt naprosto božská hra. A pokud máte PlayStation Portable, nebo byste si chtěli pořídit ten HD Remix na PlayStation 3, nebo nedej bože na Xbox, tak ne, nebudu rasista, dobře. Tak určitě to stojí za zahrání. A jo, tady zase předám slovo Adventovi, protože se dostávám už potom k... Teď už snad konečně předávám. Protože se už potom dostávám k té současné éře a... Bladoda, asi. Tak. Můžu se poprosit svůj? Jo, super. A ještě se takže, teďko vlastně, když vám to povyprávěl, kdo je Big Boss a tak nějak, jako jsme se posunuli a víte pozadí příběhu, tak možná už trošku chápete to, o čem jsme tady si předtím povídali. Znovu říkám, vím, že je to trošičku zmatený a snažíme se to podat tak, aby to bylo co nejpřijatelnější i pro ty, kteří fakt nemají potuchu, o co jde. Jestli se nám to daří, můžeme příště udělat třeba přednášky zaměřený konkrétnější. Tohle je fakt jenom takovej špička lidovce, abyste věděli, o co jde. Každopádně, my se přesouváme v příběhu Solida Snakea, čili toho, kdo byl, koho Big Boss učil, do hry Metal Gear Solid. Tohleto... Ano, tato hra se odehrává až po událostech, o čem mluvil Toyotomi a o čem ještě Toyotomi bude mluvit. Všechno, o čem mluvil Toyotomi, se dělo před touhletou hrou i před těma hrama, které já jsem mluvil. Říkám, pardon, musíte trošku s námi držet krok v rámci tohohletoho. Tato hra byla, vyšla v roce 98 na PlayStation a v roce 2000 na počítač a byla to revoluce. Revoluce v tom, že přišel nový hardware, nový konzole, a umožnili Kojimovi udělat to, co předtím prostě nemohl. Byl omezený technologiema a vším. A tady prostě najednou dostal docela na svou dobu silný hardware a tím pádem umožnil této hře přijít do 3D. Což právě ten pohled, který jste viděli, když to o tom je povídal o Metal Gear Solid 3, tak přesně to je ten izometrický pohled zhora. Objevily se tady sekvence filmové, zase dílek předtím to prostě nebylo, tady nebyly filmové sekvence a tím, že Kojima právě měl rád filmy, studoval filmy, tak viděl jak na to. Máme tady pak jenom jedno video na konci, který uvidíte, protože fakt bych vám tady pustil úžasný trailer na tuhletu hru, na traport na Gamecube, který vyšel v roce 2004. Takzvaný ten Twin Snakes a ten trailer má půl hodiny, ale jako, jestli máte, vím, že to zní moc, ale jako jestli chcete vědět, o čem ta hra je, koukněte na ten trailer, prostě to bychom tady pustili, abyste měli fakt jako přehled, o čem to je, půl hodiny nemáme, ale ten je fakt jako bomba, opravdu tam vidíte, že ten člověk má filmový talent. Taky epická muzika, orchestrální tóny, výborná věc, jsou tady naprosto úžasně napsané postavy, to je prostě věc, kterou Kojima umí. Rozlišit tady dobro a zlo moc nejde. Kolikrát bojujete proti bossovi, který vám natrhnul zadek stokrát a v okamžiku, kdy ho porazíte, tak on fakt posledním dechem si vyleje srdíčko a vy najednou zjistíte, že on vlastně nebyl tak zlej, protože to byly okolnosti nebo prostě šel nějakou agendu a vy najednou jako zjistíte, ty vlastně nejsem náhodou já ten špatný, jako ten. Do toho prostě zatímco z první naprosto jednoduchý věc je, jakože opět Solid Snake má infiltrovat základnu Shadow Moss, která je přepadená a kde se ukrývá Metal Gear opět s nukleární hlavicí, se stane naprosto úžasný příběh. Opravdu já tady nechci ho tady spoilerovat, protože si myslím, že už tuto hru si můžete zahrát. Jasně, je stará, ale stojí za to. Prostě máte tam úžasné věci, máte tam zvraty, každý si jede svůj vlastní agendu a vy prakticky do konce hry nevíte, jako pro koho vlastně děláte, jako kdo je kdo, řekněme si hůvizu. Šílený. Taky vylepšená AI, nepřátelé tentokrát reagovali na takové věci jako stopy ve sněhu. Zase v té době je dost nevídaná věc, prostě běžíte do sněhu a najednou slyšíte, jak tam nějaký strážný jako má takový
když stráže si něco nelíbí, jak se mi objeví vykřičník nad hlavou a udělají otazník, pardon, otazník vykřičí, když vás vidějí. Otazník a následně on jde po těch stopách za váma. Takže já takhle, když jsem to hrál poprvé, tak jsem přesně běhal do kolečka okolivý krabice a ten strážník takhle za mnou. No, neutek si. Zase je tady větší důraz na stealth. Můžete se schovávat na větších místech, prolejzat šachtama, prozkoumávat to. Do krabic. Samozřejmě krabice, to je úžasná věc. Od vlastně tohoto víru se to začíná hodně objevovat. Je to taková kultovní věc v rámci série Metal Gear, kdy vy se tím můžete schovat a můžete třeba vyjít do nějakého auta nákladního, ať jste v té krabici a počkáte tam chvilku, tak to auto vás odveze do jiné části toho komplexu. Prostě jste v krabici. Taky jsou tady rozšíření možnosti pohybu herního avatara. Prostě oproti tomuhletomu dílu vy najednou můžete mlátit, chytat. Jsou tady základní prvky CQC a CQC, ale ne tak jakoby promakaný jako Metal Gear Solid 3. Tady můžete pak mlátit, přehodit ho. To je tak asi všechno. Co? A zrchodit ho, jasně. Tady jsou nějaké ukázky. Tady vidíte, jak ta hra vypadala v roce, kdy vyšla, v roce 98. A tady je ten port na GameCube, kdy ten port samozřejmě má mnohem lepší grafiku, upravený cutscény a obecně si myslím, že je to velmi dobrý port, velmi kvalitní. Pokud máte GameCube nebo Wii, tak si to zahrajte. Tady vidíte závěr, co se stane. Vy pro, samozřejmě, opět není to run and gun, tohle je sice součást jakoby příběhu, kdy se musíte chvilku bránit, ale takhle nějak vypadá okamžik, když byste se pokusili hrát to stylem hr na ně. Nepřátelé vás odklíčují a prostě ustřílejí, vaše zdraví je fakt minimální. Tady se můžete prohlídnout tak, jak trávíte většinu času té hry, přilepení ke zdi, koukáte, kudy chodí strážní, co dělají. Sice tady máte nějaký radar, tahle ta bílá tečka, to jste vy, červená je nějaký protivník a tenhle ten pohled je na tom radaru, kde vidíte, kudy on kouká. Ale tohle to je, že vás v tomto pohledu vás fakt zmerčí a hned vyhlásí poplach. Ale třeba když jste tady, tak to on přesně se objeví ten otazník a jde se podívat, co tam je, viděl tam nějaký pohyb. Ale ten radar v okamžik, kdy spustíte poplach, se promění na tohleto. Nevidíte nic a musíte se hejbat jenom prostě podle toho, jestli si pamatujete tu úroveň. Což v okamžik, kdy spoleháte na radar, jako já, a najednou zjistíte, že jste uprostřed základny, radar nemáte a okolo je tu na nepřátel a máte posledních 10 nábojů. Jste pryč. Jo. A tady máme zase takový malý kvíz, který teda nebude moc pro fanoušky, který to vidí, ale spíš pro nováčky. Zase Metal Gear Solid má, už se hodně objevuje právě takovýto myšlení takzvaný mimo krabici, kdy prostě vás to nutí přemýšlet o té hře víc. Například teďkon vynecháme ty lidi, kteří to znají, je tam někdo, kdo to nehrá? Super! Aha. Tak ty to nahráli. Napadne vás, jak porazit protivníka, který čte vaše myšlenky, což znamená reaguje na mačkání, tlačíte rychleji než vy na jeho pohyby? Přesně jak Psychomatis, dokázal to někdo? Troufnul by si? Dobře, někdo do toho hrál, troufne si. Přesně tak. Vy musíte prohodit, vlastně PlayStation má dva porty pro dvě ovladačky a vy jste museli to vytáhnout z toho prvního portu, kam to dávali všichni hráči a dát to do druhého portu. Prostě, koho to napadne? Samozřejmě, pokud jste na tom souboji byli hodně dlouho, tak vám vysílačkou někdo řekl jako nějakou zprávu. A pokud, a to už mi šlo porazit ještě snad dvěma osobama, ale ty myslím, že není úplně... Zkuste za ně přijít, jestli to hru budete hrát. Jde to jinak, ale to je nejznámější. Teďkon, víte, jak odhalit informátorku, která se převlekla do uniformy obyčejného vojáka? Přesně tak, kroutí zadkem. Skutečně, já to nebudu ukazovat, protože nechci, abyste měli ruční mury, ale ona skutečně jde a kroutí zadkem. A nebo můžete zkusit uložit hru, chodit a střílet a ta, která vyjekne jako ženská, tak to je ona. Přesně tak, anebo prostě koumáte vojáci z podčelky odskočit a kam bude ta informátorka, přece na dámský záchody.
Prostě tohle to jsou věci, které mě na té hře třeba baví úplně nejvíc. Tisíc a jeden způsob, jak můžete danou věc vyřešit. Žádný zmáčkněte F, abyste, nevím, někoho zabili. Prostě ne, neexistuje. Já to nechtěl říkat, kolik, ano, kolik. Jo, nebo kde byste hledali důležitou frekvenci právě pro tu informátorku, která se přebývá. Frekvence je, jak jste kontaktovali. Přesně tak, na zadní straně krabice. Dostanete pouze informaci, že ta frekvence je někde blízko vás. A pokud jste si upirátili tu hru, jako jeden nejmenovaný člověk, který tady přednáší, tak jste Já jsem byl taky v říči, protože mě nenapadlo se tak, aby si podívat, co to znělo originálku. Tak jsem jel po těch frekvencích po jednom a cvak, volám nic. Dobře, jeden dál, cvak, volám nic. Naše tříba na těch nízkých frekvencích, kdyby byla až na nějaké dvouste, tak... No, dobře. Vidíte, že rozdíl mezi člověkem, který si to koupí, který to operátí, není vůbec žádný. Já to dělám to samý. Takže, nebo třeba, jak otevřít tři elektronické zámky tím klíčem? Přesně tak, teplota. Prostě ono dostanete jednu kartu a zase, musíte na to přijít. Samozřejmě, pokud budete dlouhý, hodně dlouho, někdo vám to řekne. Ale to, že jako na tohle to prostě přijít, jo. Nebo třeba vynecháme odletu, to. Ale máme čas, máme asi špatný, když... nebo jak se utíct z vězení pomocí kečupu. Jo, vy to znáte, kdo to nezná, zkuste to někdo. Kdo nezná? Prosím? Přesně tak, uděláte mrtvolu. Fakt si vylejte prostě pod sebe kečup a strážník přijde, aby se zjistil, co se stalo. Mimochodem, tohle bylo právě přesně parodovaný tadyhle Metal Gear Solid 3, jo, Snake Eaterovi, kdy bylo, kdy zase byli jste taky zavření a museli jste utíct. To je celý ty opakující se témata. Ano, anebo schovat se pod postel a on si myslel, že jste utekli. Ten strážník nebyl chytrý. Mimochodem, ten strážnej se pak objevil v dalších dílech. Ano, přesně tak, anebo vás osvobodila jedna postava, protože jste zase tam byli jakoby extrémně dlouho. Tak. To teda byl Metal Gear Solid a přesuneme se ke dvojce. Já jsem to zeptal na čas. Jo, možná budeme trošičku přetahovat. Takže. Tady Rising vynecháme. Tadyhle je druhý díl, který opět vyšel, pokud se podíváte, tenhle díl vyšel na PlayStation 2. Začalo se objevovat taková jako věc, že ty hlavní díly vycházely vždycky opět u konzoli. Bylo to z toho důvodu, že velmi často to vycházelo společně s tou novou konzolí. A bylo to takové jakoby ukázka toho, co to dokáže. A já jsem teda hrál původně na počítač, což na počítači vyšlo v roce 2003, oproti tomu na PlayStationu rok 2001. Příběh byl rozdělen na dvě kapitoly, Tanker a Big Shell, a spoustu těch dílů, zase nebudeme toho příliš zabíhat, měly nějaký témata. Téma, okolo kterého se to točilo, ten příběh prostě byl, se snažil něco sdělit. Na rozdíl od Call of Duty. Musí si rejtel. Nic proti toho ruky, já to hrál taky, ale ne, prostě. Tady bylo tématem umělá inteligence a kontrola informací. Spoustu lidí samozřejmě má problémy s touto hrou, protože je hodně ukecená. Všechny metody jsou ukecené. Prostě jede to. Prostě máte tam problém v tom, že máte třeba nekecám 10-minutový dialog. Ty si říkám, můžete to přeskočit, ale prostě 10 minut. Potom tadyhle, jo. Byly tady dvě postavy, Snake a Raiden. Tady máte Snakea, zase PlayStation 2 verze, HD verze, která vyšla. A tady máte Raidena, takovej klučínek. Ale byla tady velice dobrá věc, a to byla ta, že ten člověk, který, když ta hra vycházela, tak se povedla úplně úžasná věc a vůbec se výborný marketingový tah. Nikde se nemluvilo o tom, že tam je nějaká postava Raiden. Všichni říkali, že je tam pouze Snake a o ničem se prostě nemluvil. Takže když to hráči koupili a zjistili, že asi tak 1/4 hry je Snake,
a zbytek je Raiden, tak samozřejmě tady slyšíte jako fuj, Raiden, a je to plno z toho důvodu. Prostě byla tam úplně postava, než se jako marketingovalo, a zase, to je Kojima, on prostě tohle to dělá. Já asi tady jsem slyšel, že musíme zrychlit, takže já se omlouvám, že budu zrychlovat teďkon. Tadyhle objevil se tam pohled z první osoby, vlastně poprvé oproti teda tomu portu na GameCube, Metal Gear. Přičemž tady byla neskutečně, podle mě, nejlepší AI z celé série. Je to z toho důvodu, jak následně ukážu. Tadyhle můžete si povšimnout, že Raiden běží uličkou a vystřelil. První, co se stane, hlídka, která je tady za rohem, oznámí, že tady má neznámý cíl a že potřebuje posily. Následně vpadne a skutečně během několika sekund přiběhne komando, které má neprůstřelné vesty, automatické zbraně a jde těžce po Raidenu. Přesně tak, tohle to je takzvaný průzkumný, že pouze něco slyšet. Pokud vás uvidějí, tak nepřijdou tyhle ty týpci s AKčkama, ale přijdou tyhle ty týpci s neprůstřelnýma štítama a pistolema. Přičemž za nima jsou týpci s brokovnicema. Teď si představte, že tohle na vás běží úzkou uličkou. Skutečně s těma nemůžete prakticky bojovat, to nejde, jako to vás ostřílej. Ta hra na to není stavěná. Říkáte si, utečitej. Raiden tady utek na záchody. Všimněte si, že tadyhle se objevilo oproti alertu, že se evasion, že si snažíte utíct, ale zároveň, že oni čistí. No, co se nestane? Na ty záchody vám vběhne to komando a začne prohledávat záchodky. Zdá se to jako taková komická věc, a teď si představte, že to není skriptovaná událost. Tohle to prostě oni skutečně udělají. A když vběhnete do nějaké místnosti, kde je něco jiného, opět, běhnou tam taky a čistěji, prostě, pokud vidějí, že jste tam zaběhli, tak tam hodí zábleskový granát, flashbang a naběhnou tam s brokovnicema. Fakt, utíct jim je neskutečně těžký, zvlášť, když hrajete na hard, jako my. Zase zrychlím, tadyhle je Metal Gear Solid 4, což je závěrečný díl ve Snake Lee sérii na PlayStation 3 v roce 2008. Je to finální kapitola příběhu. Byl tady poprvé opuštěný izometrický pohled a vrátili se a přešli k podle mě lepšímu pohledu nad ramenem, klasický pohled třetí osoby, protože skutečně představte si, že běháte takhle celou dobu. Vy vlastně opravdu nevidíte, co je před váma, pokud nemáte ten radar, nebo pokud se nepřepnete do prvního pohledu. Zase v té době to nebyl takový problém, dneska hry jsou dál a myslím si, že tenhle ten pohled je prostě mnohem lepší. Tadyhle je fakt, ve čtvrtém dílu, pokud si chcete zahrát nějaký díl a nechcete hrát, a chcete jít hrát jen jeden, tak parmutuje to mi tenhle. Tenhle ten, protože tady se fakt snoví všechno to nejlepší ze všech dílů. Je tady kamufláž, o kterém mluvil Toyotomi, výborná umělá inteligence. Ano, automatická kamufláž, to je takzvaný optokamo, což oproti tomu přehazování kamufláž, to na Toyotomi, i prostě půjdete, nikam si lehnete a během několika sekund, ano, během sekundy a půl, se vám vaše kamufláž skopíruje povrch pod váma. Není to 100% kamufláž, vždycky je tam nějaká, jakoby, nějaký limit, taky nejste úplně neviditelný, oni na vás prakticky můžou šlápnout, jejda. Ale je to fakt super, jako je tady vylepšování zbraní, je tady výborný příběh, který pokud jste nehrali díly předtím, je víc srozumitelný, ale je v pohodě. Pokud jste hrali díly předtím, tak jako kdo z vás hrál Metal Gear Solid 4, super, kdo z vás si pamatuje, říká se tomu mikrovlnovou chodbu. Jo, takže asi víte, to je prostě, to je jako pro fanouška, který tu hru hrál, tak jako to je, jako fakt, jako to je prostě výborná věc. Je to skvěle ukončení, prakticky všechno, co za těch x let, co ta hra běžela, tak tadyhle je uzavřený a konec. Prostě já bych třeba ani nechtěl, aby pokračoval dál sledu Snakeovi, protože to je nejdůstojnější ukončení série, která existuje. Tady vidíte záběr opět, jako na to, že to vyšlo prakticky s PlayStationem 3, to má úžasnou grafiku, detailní, prostě výborný detaily, fakt vypadá super, ta hra prakticky nezestárla. Na to, že skutečně je to 2008. Podle mého soudu po vizuální stránce je to lepší než Assassin's Creed Unity, který vyšel letos, takže fuck off Ubisoft. Asi rád.
součástí výhradní hry, podobně jako v Metal Gear Solidu 3, nebo Portable Ops, nebo Peace Walkerovi, byl Metal Gear Online. Tadyhle byl opravdu dopracovaný do výborné věci. Je to squad based, čili vy ve skvadrách bojujete onlineově proti sobě. Všechny prvky, které byly v rámci té hry, až na tu kamufláž, tady fungují. Čili pokud jste stříleli dobře v té hře, střílejte dobře i tady. Pokud jste se blížili CQC, nebo používání všech atrap, typu v této hře mimochodem jste mohli třeba lákat vojáky na pornografii. Jo? Pořili jste tam pornáč, voják asi trošku jako takovej vybouřený, přišel, je pornáč, koukal do toho. To jsem dělal hráč, čili pokud jste položili pornáč před hráče, hráč se nevšiml, naběh najednou. Porno a koukal, jste prostě přišli a vy to z toho prostě praštili, nebo jste upravili něco ještě horšího. Ale bylo tam všechno. Zároveň ta hra byla humorná. Oproti té čtyřce, tomu singleplayeru, který byl docela vážně měněný, tak tady to fakt bylo myšlený vtipně. Jo, tady prostě vidíte, tady to mluví samo za sebe. Jo, nebo prostě střílení se z katapultu, kdy jste se odpálili a takhle jste letěli se na to tu budovu. Znovu říkám, ten online, jakoby, mě to bavilo, bohužel online servery už jsou vypnutý, už to nefunguje, nemůžete si to už zahrát to online, ale o čem ještě bude chvilku mluvit o tom, tam se opět objeví zpátky online mod a bude to ještě podle mě lepší. Čili já děkuji tím za pozornost já a to je Kojima, ve hře ještě mluvit tady o tom. A děkuji vám za pozornost, protože se vám to líbilo a předávám se do toho tomu. Ten veskrý obrázek ten jasně ukazoval to, že v nejnovějším díle právě, nebo v nejnovějším díle toho Metal Gearu, nebo říkám Metal Gear Solid, nevím, co to preferujete, a beru Metal Gear jako prostě dlouhou sérii, tak v podstatě už bude, řekněme, technika, která snímá obličeje, ne, a ten češtiny. A právě tam končíme tím, že nastýmal sám sebe, chtěl tu techniku prezentovat. A jelikož jsme už přetáhli a máme cca posledních 5 minut, tak já to vyřeším tak, že víceméně skočím to z Ground Zero, který je bez tak de facto demo verze Phantom Painu. A už bych rovnou poprosil, jestli bychom si pustili ten Red Band, ale kdo z vás ho viděl, tak se koukat nemusí, protože ten krásně ukazuje, co nás v té hře čeká. Tak bych poprosil ten Red Band trailer a v podstatě tím bychom to tak ukončili. Tak to bude prostě poprosit to video. Zabít. Mohli bychom, sorry, pak už tady, jsme se tím vyštánu víc, nemůžeme. Sorry. Příště byl. Poučili jsme se. We're calling money, recruits, just a combat set. To bych chtěl to dát na hlavu. All for revenge. Thank you.
not just them. The whole world wants you dead. You'll have to join up with Miller. Build that private army of yours one more time. First, we need to save Miller. He's in Afghanistan. You're a legend in the eyes of those who live on the battlefield. That's why you have to handle this mission yourself. That's how Kaz would want it. Afghanistan is a big place. I expect you to become quite familiar with those binoculars as you plan your next move. How and where you make it, well, that's up to you. Now go! Let the legend come back to life. Yeah.
answer. No greater good. No just cause. Metal Gear.